Co to je? Co to je za vlasáka? Dámy a pánové, chlapci a děvčata, zdarec ranec, vítá vás Petrolej Games, a.k.a. PTNGMS, neboli taky Peťan, jednoduše česky hezky. No a dneska vás tady vítám ještě v halloweenském duchu a výzdobě u hry Don't Scream. Jednoduše tady musíme 18 minut vydržet sérii různých jumpscarů a strašení v lese, aniž bychom překročili naším hlasem tuhle pomyslnou hranici. Protože v momentě, kdy se leknu moc a zakřičím jako teď, tak se hra restartuje. By the way, halloweenský merch je stále dostupný na ptngms.com. Máte tam trika a mikiny s ruchem a nebo taky nějaký minimalistický design ptngms zelený nápis. Teď už ale pojďme na to. Dobrý, funguje to. No, dámy a páni, my si musíme dát nějakou hranici toho, jak moc můžu mluvit nahlas. Vypadá to, že jsem si to nastavil docela dost intenzivně, ten mikrofon. A budu muset prostě mluvit takto čurácky, vole. Jako, nevím. To musím trošku snížit, kámo, to je moc furt. Fajn, doufám, že teďka už jsem to vychytal. A bohužel celé videjko budu muset mluvit nějakým takovýmhle stylem. Což pro vás možná bude trošičku ASMR style. Ale pokud se leknu, tak zhebnu. Jinak ještě jsem zapomněl dodat, že ten čas, těch 18 minut, neubíhá, pokud se nehýbete. Takže vy jste nuceni furt a stále být v nějakém pohybu, aby se něco dělo. Možná by se dalo jenom takhle lyžovat zleva doprava, jak brankář v brance při rozcvičce, při rozbruslení, ale... Nebudeme přece poserové a půjdeme dál. Můžeme jít na farmu do nějakého malého obchodu. Homestead, to nevím, co je. A cintorín. Ty kokor, no, takže dobré. Kam ale musím jít fakt opatrný. On ještě horší, když jste nadrbaní. Tak jednoduše, vole, nekontrolujete svůj hlas úplně na 100%. A nemusí to vždy dopadnout dobře. Nevím, jestli se tady setmi, já jsem se pořádně nedíval na nikoho, kdo to hrál, protože jsem si chtěl nechat tu experience až pro sebe, ale už nám uběhla jedna minutka, takže ještě 17 minutek necelých a bítnu tuhle hříčku. Vínečko Cigánek, sponzor pořadu samozřejmě, ale zatím teda žádná lekačka. Mám to nahulené naplno, pěkně do sluchátek, takže pokud tady na mě něco bafne, bude velmi těžké se udržet na uzdičce. Jinak jsem teda ten cintorín čekal větší. Cítím se jako lehce diskomfortně, když musím u celého videa mluvit s tímto debilním tónem. Protože já mám rád emoce, když si můžu pěkně zařvat. Podívej, jestli tady jsou dveře. Jestli jsou nějaké minecraftácké dveře. Do toho nedru, nebo vole, jak se to jmenuje. Asi ne. Mám nějakou baterku nebo něco u sebe. Oh shit, aha, on to zapne sám. Aha. A najednou je tma. Ozývá se siréna. Nevím přesně, co to je za sirénu, jestli požární nebo tornádová. Dost možná duchovní. Že mrtví právě stávají z hrobů. Tam z toho cintorína nechutného. Tady máme nějaký domeček. To bude asi ten homestead, nebo co to bylo na té ceduli na začátku. Máme tam i nějaké mistr Pumpkiny. Já mám za sebou taky Pumpkina. Akorát, kurva, asi nejde teďka vidět. Kdo pak nám to tady bubnuje? Můžu se podívat do vnitry. Udělat nějakou menší prozkoumávačku. Dobrý, ptáci, vole, těch se nebojím. Jedině, že by někdo ptáka narval do úst. Kdyby jsem třeba spal, jak Cartman s Buttersem. Dobrý večer. Já vás tady zdravím, nemůžu moc hlučet, ale přinesl jsem vám na ochutnávku vínečko Cigánek. Fešáci. Podle těch zvuků bych řekl, že tady nejsme sami. Co se dá dělat?
Aspoň si teďka můžu v krydečku zařvat. Na zdraví. Já tady toho mistra Pumpkina musím nainstalovat, jinak vole nehraju dál. Jak? Jde vidět. Snad jo. Jinak ještě upozorním, že když se dodíváte na tohle videjko, tak už jsme vydali halloweenský special. Jmenuje se to Noc v krvavých šenkoch se Stanem a se speciálním hostem zo Slovenska. Takže určitě kuknite, někde tady vám vyjede karta. Případně to najdete na mém kanále. Velice lehce, je to jedno z nejnovějších videí. Na ten baráček už seru, jo? Tam vole po mně někdo házel kopačák a já nejsem úplně fanus fotbalových zápasů. Fußballspielen to nicht für mich. Tady už se tam někdo věší, jak vidím. Pěkně. Takový bungee jumping. Podíváme se tady na to křidílko, protože tady slyším nějakou vysílačku, ty vole. Haló? Ale už se začíná čím dál víc stmívat. Když se blížím k té vysílačce. No, tady je. Toto je kokpit, ne, ale ne, kámo, je to tady. Od této chvíle to začíná být neskutečně nepříjemné a tam zas něco bliká, ale to je podle mě ten pojebaný automat. Já úplně nevím, jestli tady můžu interagovat s předmětama, ale ono je to čistě asi o tom, že prostě mám jenom chodit po tom lese a užívat si experience. Ale tady je fakt nějaký, tady vole, záznamník. To dost možná bude nějaký záznam z kabiny těsně před tím, než to letadlo spadlo. Už to nabírá na obrátkách a hotovo. A těsně... Těsně před tím, než to letadlo začalo padat, tak na tom záznamu byl nějaký duchařský hlas. Hej, co se týče zvukové atmosféry, tak se jim to podařilo dobře. Jak jsem se ohlédl a byl tam ten jumpscare, tak kdyby tam byl zvuk hnedka, při tom, jak jsem se ohlédl na tu postavu, tak opět KO, bloudím tady po lese. Čekám, až to se mnou zatřese. To se nemůžu ani smát. No, musím se napít, ale já nevím, kámo, jestli jako můžu se zastavit třeba, ono to sice nebude ubíhat ten čas, ale teď se přede mnou prohnal nějaký stín, nebo možná jo, byl to stín. Já jsem myslel, že nějak baterka mě glitchuje, ale všechno OK. A tady fakt to nějak glitchuje. To je možná nějaká ektoplazma. Co já vím, vole. Tady je to z kopce. Oh shit. Hej, reálně mě to připomíná. Když jsme natáčeli dokument Les, tak tam byl taky takovýto terén. U té rozštípené skály. Shit. No, to jsou zase ti bungee jumpérové. U té rozštípené skály byl takovýto podobný skurvený terén. Tam, kdyby ti ujela noha, tak se skotuláš. A dost možná se hodně dolámeš. Takže bacha, pokud tam někdy půjdete. Co to? Shit. Těnistá postava. Toto je zase nějaký jiný automat, ne? Že já jsem byl u toho letadla. Tam ten automat byl z Coca-Colu, toto je nějaký, vole, oranžový shit. A já jsem zase u toho baráku, ty vole. Tam se mě vůbec nechce. Tam si zase po mně někdo bude házet, vole, kopačák.
tak to můžu zrovna vypnout. Hlavně mě vysvětli, co za hovado by si postavilo barák uprostřed lesa. Co ty havrane, ty krkavčí mámo. Nebojí se ten zmrt. Ale cením tu výzdobu, jako tolik dyní, vole, to se nám tak nevidí. Má tady aj kolo. Dobrý večer. Super. Jsem strašně rád, že jsem byl uvítán hnedka nějakým klepotem. Tady máme nějaké fotky, ale nemůžu to zoomnout, nebo nevím jak. Proč se to křeslo nehoupe samo od sebe? Taková šance, ty vole. Kdo tady furt mlátí? No, tady Amerika. Země neomezených možností, dokonce videopřehrávač. Jsem zapomněl, že jsme v roce 93. Jsem se podivil. Ale ne, kámo, schody, já nejdu po schodech. Zas ten kopačák. Co to je toto? Mozart? Mozartova pátá symfonie? Fešný jsi. Odtud jakoby už není potom... Proč jsou ty pumpkiny v patře? Odtud už není cesty zpět, vole. Tady jak mě začne něco nahánět, tak... Nevím, ty pičo, CRT monitor, kdyby po mě někdo hodil, to by hodně bolelo. Reálně nevím, jestli tady prostě pochoduje nějaký člověk se mnou. Nebo poltergeist. Co dělá takový bordel, ale slyším teďka. Lidský nářek. Tak ty jsi magor, ty jsi magor. Co to je? Co to je za vlasáka? Dobrý. Jako upřímně jsem čekal víc jumpscareů. Tohle bylo nepříjemné. Ještě se nám zaplo rádio a někdo tady rachotí na okna. Vyspali byste se tu? Já teda ne. Tady máte důkaz o tom, že země není plochá jinak v téhle hororovce. Píču, můžeš si zahrát aj šípky. Prostě kdo by tady hrál šípky v takovém skurveném baráku, vole. Ježiš, já jsem se lekl toho Mozarta. Tady jako žila nějaká výtvarnická duše, protože tady máš obraz, barvičky. Tady další obraz, ten ale vypadá docela futuristicky, jakože to fakt nevypadá z 93. Tienistá postava. Posadnutá babika. Dobrý Rambajs, ale nikoho nevidím. Seru na to, máme posledních 5 minut. Aby jsem to vydržel. Tohle byl nepříjemný zvuk, ale v tom baráku se nic neděje. Tady padají upičosí korky mrtvé. Dám si na večeru, když tak... Mám pocit, že mě někdo sleduje. Za mnou nikdo nejde. Don't fucking... No. Don't fucking scream, kámo. Tak to... Toto byla zase moje chyba. Hele, v baráku jsme byli... Farmu jsme nenašli, mám takový dojem, že? A to je tady tímhle směrem. Takže já bych to vzal tudyma a podíval by jsem se na tu farmaceutiku. Dobrý večer. Já jsem se jenom chtěl pozeptat, co tady děláte. Je to nějaký druh umění tady tohle, stavět manekýny doprostřed lesa, jak ti jebe na hlavu. Jo, toto jsem myslel, že je záchranná služba, ale je to... Manirgotka. Hej, dobrý jako. Umím kontrolovat svůj hlas, přitom když se lekám.
to má modrou čepicu nebo modré vlasy. Cením dobrej svek. Taky si obarvím hlavu na modro. Já si dohraju tady tuhle hru. Každopádně je to úplně... Čo, ale já chci jenom mluvit se svýma divákama! Ser na to, brácho. Hele, zatím největší jumpscare byl v tom letadle. U té nahrávky. Tam jsem se docela pojebal. Ale udržel jsem moč a nepokakal jsem se ani. A tady zas chodí někdo s tou baterkou, vole, nějaký kolega. Nějaký Peťan Games z paralelního vesmíru, ty vole. Já si myslím, že ty největší jumpscary přijdou až na konci. Třeba v poslední minutě nám to zatopí totálně pod kotlem. To bude kotelníček. Dones tam i popelníček. Oh shit. Já nevidím ani hvězdy na nebi, vole. Bude zatáhlé. Oh shit. Nebo, to... nebo je ten les tak hustý, že nejde vidět na nebe. Ale tady ten lesobý jumpscare byl teda pěkná sračka, to ti řeknu. Já mu kdybych tady mohl aspoň sbírat houby nebo něco. Na té zemi není nic, jenom větve, listí a nějaký laciný porost. Nesleduje mě třeba někdo? Nevypadá to. OK. Tohle bylo nepříjemné. Jdeme dál. Fuj. Jo, začíná se to stupňovat. Tady se mě to začíná líbit. Ale chtěl bych vidět tu farmu, ty vole, jsem ho nenašel doteď. Co to je? Co to tam lezlo po té zemi, vole? Ale fakt nevím, co se začne odehrávat ve finále. To podle mě bude jumpscare každých 20 sekund. Ty magore. Poblázněný. Fuj. Ne, ne. Nevydám ani hlásku. Ani hlásku. Neexistuje. Kolem tady té krvi už jsem šel. Nevím, jestli v tomhle ránu, nebo v nějakém minulém. Fuj, pavouci. Byli to pavouci, ne? A nelíbí se mě to tady ani trochu, kámo. Tady se zase něco hrabe po zemi, ty vole, ne. A je pryč. Dobrý. Tam v dálce něco svítí a ubíhají nám poslední 3 minuty. Jsem se chtěl podívat do toho minimarketu, nebo co to tam bylo na té ceduli na začátku. Přestaň. Tohle jsem čekal upřímně. Teď jako poslední 2 minuty to bude takhle šejkovat. Taková shake show. Dobrý. Poslední minuta a půl, dámy a pánové, a máme to beatnuté. Bez jediného výkřiku. Úplně na pohodu. Jo, tohle bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. Neříkám nic. Ale tu minutu už vydržím. Nedám se.
Kde pak? 40 sekund. Ještě něco bude. Minimálně jeden jumpscare bude. Jeden pojebaný jumpscare. Já si myslím, že jo. Já nechcu. Vydržel jsem? Zvládl jsem? Co? Nebudu to hrát už znovu, kámo. Vydržel jsem 18 minut. Už to bylo na nule. A zvolal jsem šťastlivý výkřik. Poli mě šos. Dámy a pánové, dle mého názoru jsem tuhle hříčku zdolal. Dejte lajkec, napište koment, případně dejte sub nebo členství pro bonusová videa a uvidíme se zase příště u nějaké další hororovky, kde konečně zase budu moct mluvit jako člověk. Čus kundus, ahoj!